Náš dům je plný různých zvuků. Náš dům je plný různých zvuků. Zléva i zpráva, z hora i ze spoda, toho šramotu a hyhňání, zpěvu, křiku a zpívání o hluku. Protože daleko, daleko, široko, není tu hospoda. Není tu hospoda, všichni pořád doma jsou. No dobr... Tak jsem taky doma jednou seděl. Počítám takhle už asi 7 neděl. A zleva zas někdo huláka a ruší mě křičet dvě kozáka. A tak se na rochlinky odložil Spartu. A šel jsem zamlátit do ústředního topení. A když se vrátím, týra v umakartu. Ale jinak je to celkem dobrý bydlení. Náš dům je plný různých zvuků. Náš dům je plný různých zvuků. Aspoň se tu člověk nebojí, i když tohle jsem zrovna seděl v pokoji. A v tom najednou jsem slyšel, jako by někdo vešel do chodničky našeho bytu. Nastoupil k nám do WC a spláchl si tu. A pak jsem slyšel, jak z bytu ven vyšel, přivolal výtah a dolů odjel. Náš dům je plný různých zvuků. Náš dům je plný různých zvuků. Když jsem se těch zvuků přestal bát, řekl jsem si, Slávku, běž se podívat. Nenech to náhodě zjistit, co tě to tak spletlo. A fakt, na našem záchodě normálně svítilo světlo. Jsme tu prostě pro všechny a všichni jsou tu prostě pro nás. A proto jsem na dveře nápis dal, jenže ještě ten den ho někdo vzal. A tak jsem to do pichoty zakřičel. Přijďte zás, jak livo, přijďte zás. Náš dům je plný různých zvuků. Náš dům je plný různých zvuků. Zleva i zpráva, z hora i ze spoda, toho šramotu a hyhňání, zpěvu, křiku a zpívání no hluku. Protože daleko, daleko, široko, není tu hospoda. Není tu hospoda, všichni pořád doma jsou. Před domem na hromadách hlíny lezou človíčkové malincí. A zatímco dům na ně vrhá stíny, z nich rostou harmoničtí jedinci, tak všestranně a harmonicky bohatí, jako tahle píseň ti se nestratí. Jo! Pověz mi, dítě, proč máš hlavu v dlaních, co nejvíce člověka, když přichází do let, co nejvíce na světě člověka může bolet. Tátovu občanku polil jsem medem a jak po mně skočil, tak tam byl pařez. Natrh si montérky a pak stáhl řemen, nejvíc bolí první nářez, nejvíc bolí první nářez a pak už to jde, jo, pak už to jde. No je to možný, tohle to možný to je. Malej je malej, však to přežije. Malej je malej, věci ještě užije. Je, je, až bude velkej. Pověz mi, chlapče, proč máš hlavu v daních? Co nejvíce člověka, když přichází do let? Co nejvíce na světě člověka může bolet? Mlýnskými kameny namletý prášek je svého srdce, co v pástvích praská. Mísím ho slinami, slzavý hrášek. Nejvíc bolí první láska, nejvíc bolí první láska. A pak už to jde, jo, pak už to jde. I z básni to jde, hele, co jsem vymyslel.
láska praská. Oh, je to možný, tohle to nemožný to je. Mladý je mladý, však to přežije. Mladý je mladý, lid si ještě užije. Je, yeah, je. Yeah. Pověz mi, holka, proč máš hlavu v dlaních? Co nejvíce člověka, když přichází do let? Co nejvíce na světě člověka může bolet? Četla jsem noviny a pila koňák, mejdan byl nuda, já dala se odvést. Teď mě bolí slabiny, byl to Eisenboňák. Nejvíc bolí první bolest, nejvíc bolí první bolest. A pak už to jde, jo, pak už to jde. No je to možný, tohle to nemožný to je. Mladá je mladá, však to přežije. Mladá je mladá, lid si ještě užije. Je, je. Mi, ženo, proč máš hlavu v daních? Co nejvíce člověka, když přichází dole? Co nejvíce na světě člověka může bolet? No se má o všechno, den co den starat, to přeju na čas každé z těch dorod. Co vědí o světě, leda se v sobě babrat. Nejvíc bolí první porod, nejvíc bolí první porod. A pak už to jde, jo, pak už to jde. No je to možný, tohle to nemožný to je. Žena je žena, však to přežije. Žena je žena, nic si ještě užije. Je, yeah, je. Yeah. Pověz mi, muži, proč máš hlavu v dlaních? Co nejvíce člověka, když přichází do let? Co nejvíce na světě člověka může bolet? Roku mi přibývá, to jste mi teřích. Mladá lítka vám jí tršok za nima za roh. Jen, že s kým jsem se to srazil, sam jste v keřích. Nejvíc bolí první paroch, nejvíc bolí první paroch. A pak už to jde, jo, pak už to jde. No je to možný, tohle to nemožný to je. Muskej je muskej, však to přežije. Muskej je muskej, lid si ještě užije. Je, je. Pověz mi, starče, proč máš hlavu v dlaních? Co nejvíce člověka, když přichází do let? Co nejvíce na světě člověka může bolet? To poznáš, panáčku, co jsou to klouby, ale horší je, že život se tak nějak smrt. Žádá žuby a nohy, no to je houby. Nejvíc bolí první smrt, nejvíc bolí první smrt, panáčku, a pak už to jde. Jo, pak už to jde. No je to možný, tohle to nemožný to je. Starý je čilej, šak se nežije. Starý je čilej, nic ještě užije. Yeah, yeah. Tak já zkusím úplně nějakou jinou. Jeden pán modrém stejno kroji, co čekal v Brně na vlak, říkal, že prej v tom New Yorku stojí nejlacinější trandák. A to prej vůbec nepřehání, ten trandák stojí jako ostříhání. A pak, že to tam není drahý, a pak, že to tam není drahý, a pak, že to tam není drahý, takový peníze za ostříhání hlavy. A stejně žádný New York není, a stejně žádný New York není, a stejně žádný New York není, není, není. Vždyť koupujeme tohle všechno, to je jenom vymyšlený. Říkám, každý den mojí televizi mi ukazujou zbraně, že prej v tom, ani to nemůžu říct, došlo ke krizi, že prej tam válčej jak saně, tu válku hned jak dojde ke krizi. Stejně vyrábějí v televizi. Teď kde by vzali tolik mrtvejch lidí? Teď kde by vzali tolik mrtvejch lidí? Teď řekněte, kde by vzali tolik mrtvejch lidí? To studentům daj kilo a režisér to řídí. A stejně žádný tady trochu říct není. A stejně žádný tady trochu říct není. A stejně žádný tady trochu říct není. Není, není. Lidi ti mrtví a ty dělá tanky, všechno to je vymyšlený. Hádal se chlap modrém stejno kroji, že z Brna do Prahy je blíž.
přes českou cibovou pokoleji. Než do Vídně prej, no to si piš, to každý dítě ví, že ne. Vždyť je to kousek z Brna do Vídně, jestli je. Prej do Prahy se jde jen pár hodin, prej do Prahy se jde jen pár hodin, říkám, prej do Prahy se jde jen pár hodin. A do Vídně to trvá, že prej celý rok, a stejně žádná Vídeň není, a stejně žádná Vídeň není. Vidí ty Vária, ty Valčíky, ten Štraus, vidí to vymyšlený. To takový si myslej, jak se mě předvedou. Já ale přece vím, že tam žádný koleje nebe.